Jágr dnes bude mít po ruce Čajánka a Ručinského. Je to tady, jsme zlatí, jsme mistři světa. Ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tohle je 10 momentů, které se navždy zapsaly do historie českého hokeje. Čeští junioři do 20 let získali na začátku roku 2001 zlatou medaili z mistrovství světa. Ve finále porazili Rusko 1-0 po samostatných nájezdech a otevřeli jednu z nejúspěšnějších kapitol českého hokeje. Poprvé v historii putuje zlato z juniorského šampionátu hokejistů do České republiky. Finálový boj s Rusy trval neuvěřitelné 3 hodiny a 25 minut. Během 60 minut nikdo gól nedal a rozhodnutí nepřineslo ani 20-minutové prodloužení. O titulu tak museli rozhodnout samostatné nájezdy. Naopak nejlepší útočník turnaje Milan Kraft trefil mezeru mezi betony Brizgalova a vedli jsme 2-1. V zápětí neuspěl ani Fjodorov proti Šmídovi. Na samostatné nájezdy jsme tedy porazili Rusko 2-1 a poprvé v historii šampionátu do 20 let vybojoval náš hokej medaili. Rok po prvním triumfu dokázali čeští junioři titul obhájit. Ve finále v Moskvě porazili Finsko 2-1 a stali se jednou z mála reprezentací, které dokázali vyhrát juniorský šampionát dvakrát za sebou. Český národní tým dnes v Moskvě nastoupil opět po roce k finále mistrovství světa hokejistů do 20 let. Soupeřem naší reprezentace byl výběr Finska. Ve 14. minutě se český národní tým přiblížil zlatému snu. V přesilovce vypálil Klesla, jehož střelu pravděpodobně ještě tečoval Nedorost. Češi svůj cíl nestratit na turnaji ani bod plnili dál. V začátku druhé třetiny využil chybu soupeře pozorný Václav Nedorost. O gólovou radost se podělil s brankářem Dubou. Obhájci titulu přežili i 90 vteřin hry bez finského brankáře a po výhře 2-1 tak na moskevském ledě vytryskla česká radost. Česká reprezentace ve finále porazila Kanadu a získala svůj první titul mistra světa po rozpadu Československa. Rozhodující gól vstřelil Martin Procházka a odstartoval tím nejslavnější období českého hokeje. Vejvoda. Dobře, Martin Procházka, Sýkora. A můžeme dopředu. Vejvoda, Martin Procházka, Vejvoda. Ještě naši. Ne. Turek to dobře udělal. Vejvoda. Ten čas vidíte, který zbývá. Teda. Martin Procházka, gól! Gól! To není pravda! Dotkli jsme se hokejového nebe. Martin Procházka prostřelil Curtise Josefa. 19 vteřin před koncem zápasu vedeme 3-2. Martin Procházka, náš nejčastější střelec v tomto zápase, nakonec přece našel recept na Curtise Josefa. Možná teď si teprve uvědomuje, co provedl. A Kanaďané chtějí přeměřit hokejku jednoho z našich hráčů. Vybrali si Stanislava Neckáře a pokoušejí se o tuhle variantu vabank. Výsledek? Gerhard Miller ho oznámí až oběma kapitánům, Robertu Reichlovi a Steveu Thomasovi. Je to v pořádku, je to dobré, na trestnou lavici půjde někdo z kanadského týmu. Hokejka byla v naprostém pořádku a na trestnou lavici usedá Brett May, symbolicky právě tenhle zlý hoch z Buffalo. Kanaďané přesto bez brankáře v 5. Reichl, Kučera, jsme mistři světa! Jsme mistři světa! Jirka Kučera do prázdné branky 6 sekund před koncem rozhodl zápas. Je to tady, jsme zlatí, jsme mistři světa! Finále mistrovství světa v roce 1999 bylo jedním z nejdramatičtějších v historii turnaje. Finálový zápas nakonec dospěl až do prodloužení, ve kterém Jan Hlaváč vstřelil rozhodující gól a zajistil Česku zlaté medaile. Víte, kolik zbývá do konce? Peltonen. Pozor, Mile Peltonen. Jeho střelu jsme zblokovali. Vojčík, Hlaváč, backhand, gól! Tak to doma odšpontujte a puste se do oslav téhle báječné české party. Je to tady. Druhé zlato české historie je tady.
Český hokej je zase nejlepší na světě. Mistry světa pro rok 99 se stává Česká republika. Pavel Patera, kapitán českého národního týmu. Od našeho akademického sechaře Němečka. A přivází ke svým spoluhráčům. Česká radost. Opět slaví úspěch Volkon Hall. Ve finále mistrovství světa se o titul poprvé v historii střetlo Česko se Slovenskem. Český tým zvládl dramatický zápas a po vítězství 5-3 získal druhý titul mistrů světa v řadě. Patera mu sebral kotouč a dopředu mohou jít Varaďa s Procházkou. Martin Procházka, Sýkora. Gól! První střela na branku, čas 6:04. Michal Sýkora dává gól. Hned se zapojil do hry, předává volnému Vlasákovi, Tomáš Vlasák. Gól, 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 Tomáš Vlasák. Vlasák maluje góly proti Slovensku jako krásné obrazy. Pozor na Suchého, výborně Čechmánek. A nakonec dávají Slováci gól. Martin Štrbák od modré čáry. Výborný, do pyta, je tam volný Tomajko! Gól! Obrovská radost je na Tomajka. Jeho první gól na mistrovství světa. Višňovský a zase Čechmánek moc neviděl, musí rychle zpátky k tyči, protože tam Hlinka mířil a je to gól. Miroslav Hlinka snižuje na 4:2, čas 55:22. Chára, Hanzuš, pozor na Hanzuše, gól! Gól dává Miroslav Šatan. Kotouče před Prospalem, který jede na Šáka, ještě má za sebou Reichla. Reichl v šanci, gól, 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 gól! Kapitán rozhoduje v čase 58:58. Zlatá éra českého hokeje nekončí. Češi poprvé v historii obhajují titul mistrů světa. Po finálovém vítězství nad Slovenskem 5-3 ve federálním finále se Češi stávají mistry světa. Robert Reichl, kapitán mistrů světa, který napsal zlatou tečku za letošním šampionátem. Česko ve finále prohrávalo s Finskem už o 2 góly, ale dokázalo zápas otočit. V prodloužení rozhodl David Moravec a český tým získal 3. titul mistrů světa za sebou. Ilenen, stále Ilenen a nakonec gól v naší síti, který dává Juha Lind. Salo. Další střela a ještě Ilenen bude dorážet a je to gól. Čas 38:39, Juha Ilenen zvyšuje na 2:0. Vysledujeme Pateru, tečovaná střela do Jižní Moravec. Patera, Martin Procházka, gól! Gól! Čas 44:31. Opět je tu spolupráce P+P. Kotouč se zastavil od čárového rozhodčího, přesto hraje Čánek do pyta. Kde je Kotouč? Gól! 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 Do pyta tečuje mimo dosah, Nurminena je vyrovnáno. Patera ho zastavila, můžeme jít dopředu ve 3. Moravec, David Moravec, gól! Gól, gól! Vítej zlatý hat-tricku, jsme po 3. za sebou mistry světa. Tak to je fantazie. Čeští hokejisté získávají zlatý hat-trick. David Moravec backendovou kličkou se navždy nesmazatelně zapisuje do dějin této hry. Kanada přijela na turnaj s týmem plným hvězd z NHL, ale ve finále nestačila na českou reprezentaci. Česko zvítězilo 3:0 a získalo další titul mistrů světa.
Jágr dnes bude mít po ruce Čajánka a Ručinského. A uvidíme, jak se s touto úpravou sestavy vypořádají Kanaďané, kteří na Jágra chystají osobní obranu, ale k tomu se ještě dostaneme. Ještě Jágr rozjíždí se proti Surimu. Stále Jágr bude se vylučovat. Šance, tyčka, gól! Václav Prospal otevírá skóre. Čas 4:13. Wow, to je začátek. Čajánek, Jágr. Hezká přihrávka Ručinskému do jízdy. Gól! Čas 43:12. Martin Ručinský prostřelil Brodora. Pozor ještě na ty dorážky, kde je puk. Stále ve hře a gól. Přes prázdnou, přes celé kluziště. Gól! Gól! Přes celé kluziště. Obrovská radost na střídačce. Hráči nesmějí na led, ale oni zvládnou ten chumel i na hráčské lavici. Pouští se dokonce do pěsní výměny úplně zbytečně. 12 sekund před koncem. Ryan Smith tam mlátí Fischera do zátilku. Fischer už nemá helmu. Philips toho nemá dost a pořád drží hejdu, nechce ho pustit do nějakého souboje. Tak nevím, jestli Kanaďané umějí prohrávat. Teď zase Heatley praštil, nebo strčil Vokounovi do masky. A Smith si přece jenom našel někoho, s kým by se mohl popasovat. Petr Čajánek tam s ním stojí. A je to tady ještě jeden zlatý večírek pro tuhle partu. A popáté dostává na krk zlatou medaili a jako kapitán zvedne nad hlavu 10kilový stříbrný pohár pro mistry světa. Český tým nepatřil před turnajem mezi hlavní favority, přesto se dokázal dostat až do finále, kde narazil na hvězdné Rusko s hráči jako Ovečkin nebo Malkin. Česko zvítězilo 2:1 a po skvělém výkonu získalo titul mistrů světa. Nastoupila sborná komanda v červených dresech, vedená brankářem Semionem Varlamovem. A Klepiš posílá kotouč Vampolovi do jízdy, ten už je v točném pásmu. Přišel jeho obránce Kornějev, který nastupuje s Grebeškovem. A teď je tu možnost pro Jágra. Klepiš, gól! Gól! 20 sekund a Česko vede! Je to tady Řegořek, ještě Daciuk, ale tenhle gól už nemůže platit. A běží čas přestávky. Já vím, čas vypršel. Branka neplatí. Česko si odnáší do kabin náskok 1:0. A teď budou mít problémy. Rakunek. Teď bude Rolinek. Gól! Rozhodčí si půjde zatelefonovat. Ale neviděl jsem tam úmyslné kopnutí. Kopnutí tam rozhodně nebylo, takže ten gól by měl platit. Žádné placírce, nemůže být ani řeč, nastavená brusle šikovně samozřejmě. Ale pravidla na tohle myslí, tohle... A branka platí, Česko vede 2:0. Bončar má puk po vyhraném puli. Kovalčuk. Přihrávka na Daciuka, je to gól. 35 sekund před koncem. Pavel Daciuk využívá přesilovku. A puk je bezpečně daleko. Česko vítězí ve finále mistrovství světa a zapichuje další vlajku na hokejovém Everestu. Tak to byl vpravdě horolezecký výkon téhle party, kdy jsme padali do údolí a dokázali se vždycky zachytit za nějaký bod a vyškrábat nahoru. Po 14 letech čekání získalo Česko titul mistrů světa před domácím publikem. Ve finále rozhodl David Pastrňák a Praha slavila 7. zlato v historii samostatného Česka. Na úvodním buli Zacha a Hischer. Hájek, Kundrátek, dává Pastrňák! Jo! Vyhrávka Jiří na brankoviště a teď se tam dostal Kubalík ještě poslední. Jo! Jsme mistři světa! Jo! Jsme mistři světa! Ale už se nestane nic. Česko má 13. zlato. 13. zlato a má ho doma. Ve finále olympijského turnaje, mnohými označovaného za turnaj století, rozhodl jediný gól Petra Svobody. Česko porazilo Rusko 1:0 a získalo historicky první olympijské zlato. Turnaj v Naganu se stal symbolem zlaté éry českého hokeje. Dobrý večer, vítejte na sklonku únorové zlaté neděle. Vladimír Růžička a Alexej Žamnov na zahajovacím boli. Domír Jágr vyráží. Zkusil za Tyčka! A teď můžeme ve 2 proti 1. Jágr
Svoboda. Gól! Pišné dějiny, Česká republika vyhrála, tak přece jen existuje spravedlnost.